Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu stavby modelu Ford Mustang Shelby GT500 1967 od De Agostini. Minule jsme vlastně tam měli to pravý zadní kolo, podběh a další dva díly podvozku. Takže už máme vlastně ten rám toho podvozku ze 3/4 vlastně hotovej. Tak, dneska samozřejmě budeme pokračovat. Já, když jsem si to vyzvedával, tu zásilku na té poště, tak když jsem to rozbalil, tak jsem samozřejmě jako věděl jsem, co tam bude, ale jako u některých dílů jsem byl trošku zklamaný, ale u některých dílů mě zase překvapily ty detaily z toho provedení. Tak, čeká nás tam vlastně hnací řídel, která vlastně nám spojuje motor s tou zadní nápravou, pak samotná převodovka a vlastně další část toho rámu, vlastně přední, takže vlastně my ten rám vlastně dokončíme a pak vlastně minule jsem říkal, že to je vlastně obložení, ale zase je to jinak, jsou to vlastně panely předních podběhů. Tak, to by bylo ke stavbě, samozřejmě dorazily taky časopisy, ve kterých jsou informace, zajímavosti, ukázky vozů a fotografie. Tak, to by bylo k časopisům a na úvod vlastně všechno, takže já už bych to nezdržoval a půjdeme se podívat na samotnou stavbu. Tady máme obsah čísla 35 Shelbyho, tak se na to podíváme, co pak tady máme. Tak. Máme tady vlastně dvě plastové části té hnací řídele, neboli kardan. Je to v podstatě ta řídel, která nám vlastně přenáší vlastně pohyb na tu zadní nápravu. Spojená vlastně nám spojuje zadní nápravu s motorem. Tak, máme tady ty dvě plastové části, které vypadají asi, že a takhle asi byly vylisované, takže nebyl asi přátečený prostě s nima nějaká úprava jako barvení a tak, ale mně se hlavně líbí ty detaily, že se docela snažili i ty detaily tam nějaký udělat, i když je to díl, který prakticky je takhle jenom obyčejně plastový, tak se fakt snažili udělat nějak kvalitně. Tak, pak tady máme dva typy šroubků. Jeden tady ten zatím nepotřebujeme, to je k přichycení té nápravy a tady to je k tomu smontování. Tak, já si je připravím, já doporučuji, když to budete dělat, abyste si ty pytlíčky od těch šroubků nechali u toho. Já si tady ty nechám toho pytlíčku, to doporučuji taky, rovnou si vybalím i ty druhý, jo. I když jako ono je pochopitelný, který asi přijde, ale je lepší si v tom udělat nějaký systém. Tak, samozřejmě zatáhnu si už, abych se oblížil. A takhle vlastně vezmu tu řídel. Když se na ní podíváte, tak ono je jakoby jasný, jak jako půjde do sebe. Jo. Takže takhle bych je vlastně tyhle ty dvě části měl takhle spojit. Jo. A teď si vlastně vezmu ten šroubovák. A vlastně tady na téhle straně to začnu šroubovat. Tady tím úplně peťavým šroubem. A šroubuju. Je to jenom plast, takže nemusíme to nějak přehnaně dotahovat. Tak. Vezmu si další. A ten bych pro změnu měl přišroubovat tady takhle doprostřed. Jestli se tam vůbec trefím. No a dotáhnu. Někdy, že ono je fakt skvělý se to do toho dostat. Ty šrouby, když to přesně zapadne kam má. Hlavně oni jsou tak maličký právě. Tak. Tak. Poslední. Si tady takhle přidržím. A myslím, že dobrý, tady ještě zkusím. Řekl bych, že ano, takže tady ten šroubek si dám na stranu.
tady trošku musím udělat místo. Jako to máme sešroubovaný, jo. Že teď si tady musím udělat malinko místo, aby se tam takhle nastanu. Potřebuji ten samotný podvozek. Nastavili minule, jestli bude dobře vidět. A jednoduše si to vlastně takhle otočím. Jo. Vlastně tu řídel. Jo, a když se na ní podíváte, tak tady je takovýhle ten takovýhle vyčnílek. Jo, a když se podíváte tady, na, tady jak je ten diferenciál, tak vlastně ono mi to předem vlastně určuje, kudy to mám vlastně dát. Tak je to takhle, takhle to sem takhle vložím. Jo. A takhle jednoduše mi to tady jsou otvory, takže tady mi to krásně takhle zapadne. Tak, si to otočím. A teď to musíme vlastně tady a tady vlastně přišroubovat. K tomu nám slouží tady ty šrouby. Tak. A poslední, ten by měl být, jak říkám, tady. Jo, přesně tady nahoře. Pohneme. Tak, máme přitaženo. Tak, já si takhle otočím, protože vám chci ukázat něco zajímavého, co teda je v návodu, ale dělat to teda nemusíte. Ale je to, že když vlastně zatlačím tady na tu, když budu hejbat takhle s tou nápravou, tak si všimněte, že vlastně ta hnací řídel se ani nehne, jo? Jo, vidíte, ta řídel se ani nehne. To je vlastně poslední krok, který tady můžete a nebo nemusíte udělat, jo? Není nutný, ale... Ano, vy jste ho viděli, jo? Takže tohle to je vlastně z celého tohohle čísla vlastně všechno a z téhle části stavby taky. Tak, tady máme obsah číslo 36. Se podíváme, co tady máme. Tak. Máme tady takovýhle samotný plastový díl vlastně převodovky, no spíš bych řekl půl převodovky, jo, a tady je další část toho podvozku, ta část, která mě vlastně bude upevňovat tu převodovku na tom samotném rámu, jo. Tady ty dva díly jsou samozřejmě plastový, vypadá to, že asi takhle už byly vyrobený, takže asi nebyly dodatečně dobarvovaný, jo, a další vlastně spojovací materiál, vlastně jeden typ šroubku, naštěstí jen jeden. Tak, u těch si samozřejmě nemusím schovávat pytlík, ale rovnou si je vybalím, abych se s nima nezdržoval. Šroubu 4, jdeme tady zůstat, jdeme si tam takhle na stranu. Tak. A potřebuji samozřejmě zase ten podvozek. Tak. A když se takhle podíváte na tu převodovku, tak tady vidíte, že tady je výřez, tady přesně, jo, a že by mi to přesně mělo zalícovat tady s tou druhou stranou té řídele. Takže vlastně, jo, tady jsou takhle výběžky, jo, 3, 2, a tady jsou vlastně otvory, na které mi to vlastně zapadne. Tak, a já vlastně tady tím způsobem takhle to položím vlastně na tu řídel, a tady by mi to mělo vlastně takhle zapadnout ještě jednou. Jo. Tak. Teď si to vlastně opatrně otočím. Jo. A tady přesně vidím otvory, kde budu šroubovat. Jo. Tady a tady. Tak. Tak. A poslední.
zkusím ještě dotáhnout, jo. Kdyby náhodou. 4. Máme přimontováno, jo. Převodovka nám tam vlastně drží, tak já to otočím. No, takhle jsme tady umístili tu převodovku a teď mi nezbýle nic jiného, než tady vlastně umístit tady ten držák, jo. U kterého je, já bych řekl, že je zřejmě vlastně jedno, jakou stejnou ho tam dám, protože tady by neměl být silnější problém, takže vlastně jednoduše ho jenom takhle jsem takhle umístil. On by pochopitelně šel i otočit, jo. Takhle jsem vlastně umístím, ten mi vlastně kryje vlastně jakoby drží a zakrývá mi vlastně tu převodovku. Takhle si to podržím, jo. Jo, takhle to takhle držím. Abyste něco viděli, jo, takhle to otočený mám. A vlastně tady musím si držet ten protikus. Otočím, abyste viděli, máme to vlastně přišroubovaný. Takže to je vlastně všechno, co tady v tom čísle vlastně uděláte, takže to je všechno. Tady máme obsah číslo 37, což je další část toho rámu, toho podvozku, a vlastně poslední, a je to vlastně přední část. Jo, zase je kovová, takhle hezky nalakovaná, a máme tady vlastně jeden pytlíček se spojovacím materiálem. Takže já si napřed připravím ten spojovací materiál. Ty šroubky. Takže potřebuju 4. Tak. Tady to si dám nastavenout a potřebuju samozřejmě ten podvozek. Tak. Třeba ten rám toho podvozku, tady si udělám takhle trošku místo, a když se na to podíváte, tak tady vidíte, že jsou takhle výčnělky a tady jsou takhle ze spoda takhle otvory, jo, na který mi to vlastně takhle krásně napadne. Já se akorát musím podívat, aby mi to tady všude sedělo, vypadá to, že jo, a tady vlastně na 4 místech to vlastně přišroubuju. Začínám tady, jo. Pro vás je to možná v obráceně, já to mám zrcadlově otočený, takže tady, jo, začnu jeden. Jak se mu nechce. Už tak to dotáhnu. Druhý. Samý vlastně tady na tuto stejně. To musím pořádně, protože to je kovová a vlastně tam bude většina toho, to co na tom oku je.
Tak myslím, že dobrý, ještě tady zkusím. Tak. No, když se tady podíváte, tak vlastně mám ten nám toho podvozku máme úplně celý, jo. Nic nám vlastně nechybí, jo, že máme představu, jak to auto bude velký a ty propalce, takže už máme představu, jak to auto bude vypadat. Takže tohle je vlastně z tohohle čísla vlastně všechno. Tady máme obsah číslo 38, tak se na něj podíváme. Ale je vidět, že tam toho moc není teda. Co tady máme? Jo. Máme tady vlastně... já jsem minule říkal, že to je vlastně obložení, ne, zase jsou to vlastně panely předních podběhů, jo. Jsou takhle jenom plastový, pravý a levej, jo, dokonce jsou i označený, jestli si všimnete, jo, že jsou označený, takže je nemůžeme zaměnit. A vypadá to, že asi takhle byly už udělaný z toho plastu, takže nejsou ani dobajovaný, jo, prostě je to obyčejný kus černého plastu. A samozřejmě takhle spojovací materiál. Vypadá to, že to jsou dokonce ty samé šroupy, co jsme měli předtím. Takže já si je rovnou vybalím. Abych se tady nezdržoval. No. Já si jenom takhle nastanu, že potřebuji 4. A já si tady udělám trošku víc místa. Jo. Já si to budu dobře vidět. A když se tady podíváte, tak já si je vlastně musím... dát podle, jako je pravej, levej, protože oni vlastně patří takhle tady tím výkojkem vlastně k tomu jámu. To vidět pravej a levej, jo. A jednoduše takhle třeba začnu tím levým, takhle si ho posadím, jo. A tady vlastně mi musí být vidět tady ten panel, jo. A vezmu si vlastně šroubeček. A tady vlastně na každý straně, na dvou místech to vlastně přišroubuju. Zjišťuju, že není úplně tak jednoduchý, ale jako drží mi to, nemusím si to držet, takže to jsem netušil. Tak. Takhle to prostě jednoduše vlastně takhle jenom přitáhnu. A celkově tady ta práce s tím jejich originál šroubovákem není úplně jednoduchá. Ještě dotáhnu a další. To samý vlastně udělám tady s tím pravým. Tak. Tak máme dotaženo, to tady takhle posunu, udělám si tady prostor. Tak tohle to je vlastně výsledek celé naší stavby, jo, jestli to bude dobře vidět, jo. Že tady máme celý ten rám ve svojí kráse. Jsme tady vlastně teďka poslední namontovali tady ty panely těch předních podběhů. Máme tady první část toho rámu, jo. Tady vlastně dole máme převodovku, ten díl a tady takhle máme tu hnací řídel, jestli to bude dobře vidět, jo. Tak a já ještě na závěr vlastně můžu vzít si takhle metr a změřím celou dílku vlastně toho auta.
Takže vlastně... Jenom ten samotný rám, když to změřím od té nejdelší strany až k tomu předku, má nějakých 54,5 cm. Což je teda docela dost. Jo. Tady to má vlastně na té nejširší stěně to má nějakých skoro 18. Jo, tady, takže nějakých 15 cm. 18-15 cm. Tady vlastně to má taky tak nějak 18 centáků. Takže skutečně velký rám toho podvozku je skutečně velký. Takže už máme představu, jak to bude velký. Jo. Jo, je to v podstatě obrovský a je to těžký, jo. Tady s těma částmi, co jsme sem dodali. Takže tohle je vlastně z celé stavby dnešní vlastně všechno. Tak jste viděli další část stavby toho Shelbyho. Docela jsme pokročili. V podstatě jsme tam měli vlastně akorát tu hnací řídel, skládala se ze dvou plastových dílů, které jsme museli spojit a vlastně smontovat na třech místech. A potom jsme ji vlastně druhým typem šroubku, který tam byl přibalený, jsme ji přimontovali vlastně k tomu podvozku. Vlastně vy ji tam musíte napřed, než ji tam přimontujete, tak ji tam vlastně musíte dát do toho diferenciálu, tam je přímo na to otvor, jako téčko, takže do spodní části, jako do té části, co je podlová, tak to tam vlastně stočíte a pak vám to tam krásně zapadne a pak teprve to můžete vlastně na těch dvou místech přišroubovat. A ještě vlastně vy tam vlastně ukážete ten poslední pohyb, který jako nemusíte, ale je to vlastně vidět, že když vlastně budu pohybovat s tou zadní nápravou nahoru a dolů, tak vlastně ta hnací řídel se ani nehne. Tak. Pak jsme tam měli tu samotnou převodovku s takovou částí toho podvozku, aby nám to tam drželo. Jo. To v podstatě, no řekl bych spíš v podstatě půl převodovky, jo. Jo, takže v podstatě jste vzali tou nižší stranou, tou jakoby tou stranou, co jde jako dozadu, tou jako do té špičky, tak tam je vlastně výřez, který vám přesně zapadne na druhý konec vlastně té řídele a pak tam jsou místa pro dva otvory, tam vám přesně zapadne vlastně ten zbytek a potom to vlastně přitáhnete na dvou místech, to přišroubujete, pak tam dáte tu poslední plastovou část, a která je vlastně přesně na to místo a na dvou místech to vlastně přišroubujete. Pak tam byla další část toho podvozku, vlastně přední, jo, kde budou přední kola, zase úplně stejný princip tam na tom, co jsme měli minule, jsou vlastně takové výběžky a na tom vlastně tom novým vlastně jsou otvory, na který nám to přesně zapadne a na čtyřech místech se to vlastně přitáhne. No a pak jsme tam měli podle mě nejslabší balení, který byl vůbec celý jako obsahu tohohle paku, což vlastně bylo panely předních podběhů. Dva prostě takový plastový kousky, které jsou seřízlý a dokonce jsou označený pravej a levej, tak vy v podstatě na tom předním jámu je vlastně umístíte do té pozice vlastně tím erkem, jako tou označenou stranou jakoby dozadu a vlastně ten výřez musí být vlastně k tomu jámu. Jo, takhle umístíte ten jeden, opřete ho tam přesně, jak vám to tam zapadne, tam jsou taky výběžky, jak vám přesně to zapadne ten díl a dvěma šroubama vlastně to přišroubujete. A to samý vlastně uděláte i s tím druhým. Tak, to by bylo ke stavbě. Teď mým dojmu, no, maličko se mi to nedařilo, měl jsem tam menší problémy, jo. Prostě, než jsem se zorientoval s kamerou, takže jako ta řídel víceméně jako by šla, jsem to smontoval, umístil, jo, nebyl s tím žádný problém, akorát s tou převodovkou, no. A u tý mám taky, jo, že podle mě je to vlastně půl převodovky, jo, teď už chápu, proč je vlastně jenom půlka, ale i to provedení tady mě to trošku zklamalo, i ta část, na kterou se vlastně, která se tam přidá, aby to drželo, jo, ale jinak na montáž to nemělo žádný problém, ale trošku mě to samo. Naopak ta hřídel, ta mě doopravdy potěšila, protože ta byla docela dost detailní, jo. Jo, opravdu se snažili, jo, že tam bylo dost videů vidět, i když je to takhle malinkatý, jo.
a pak vlastně ten jám, tam jsem to smontoval, akorát mě zlobí, protože on je pořád volný. Já jsem to furt přitahoval, jo, a pořád je to volný. Ale je možný, že asi jak se tam možná dá třeba to řízení, dej se tam ty přední kola, tak ono se to trošku srovná, trošku se to zvedne, jo, tak jako trošku je to takový pohyblivý, ale třeba s tím nebude žádný problém. No a ty panely těch předních podběhů, no, taky jsem se na to nazlobil, sice jsem si říkal, to je nejlehčí, ale tam zrovna, když řešíte další věci okolo, jestli je ten jám nebo tady to, takže v podstatě mi to trvalo nejdýl, no, musím říct, protože jsem, naštěstí se mi líbí, že ten díl krásně zapadne, jo, než jsem se zvědoval, kde to je, takže to krásně zapadne, je tam přesně na to místo dvěma šroubama, úplně nádhera se to šroubovalo. Tak, to bylo k dojmu. Já jsem vám ještě na závěr v té stavbě, vzal jsem si metr a vlastně jsem celý ten rám vlastně změřil. Ten samotný rám od zadu k předku má asi 54, široký je to nějakých, na té nejtlustší části u toho podvozku to má nějakých 17 cm. Je to jenom bez té kapoty samozřejmě, s tou kapotou bude mít samozřejmě víc, no. Tak, to ještě k tomu. Těším se na příště, protože příště bychom vlastně měli řešit ty přední kola, jo, to řízení a tak, takže prostě potom, až všechno uděláme, tak by vlastně jsme měli skončit, že by to šelby mělo být na všech čtyřech kolech. Tak, tohle si myslím, že by mohlo být na závěr úplně všechno a já se budu těšit na další díl stavby. Tak, čus.